ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikun a vítám vás u dalšího pokračování ze hry Enshrouded. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Půjčím na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vrforyou.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Čau, pokud se ti video bude líbit, nezapomeň hodit like, odběr se zvonečkem, aby ti neunikl žádný další a vyjádři se mi dolů do komentářů, protože to mi úplně nejvíc pomůže. Díky moc. Vítám vás tu zpět u dalšího Enshrouded. Neskutečně jsem se na to těšil. Jak vidíte, tak tu máme trošičku něco rozestavěného, ale vzhledem k tomu, jaký já jsem extrémní magor, tak to ještě nějakou chvíli potrvá. Každopádně, co budeme dneska dělat? A než se do toho vlastně vrhneme, chci extrémně moc poděkovat všem předplatitelům tohoto kanálu, všem členům tohoto kanálu, kteří se rozhodli finančně podpořit. Neskutečně si toho vážím, děkuju moc, stejně tak děkuju všem za komentáře, lajky, odběry, sdílení. To je zadarmo, díky moc, je to neskutečná podpora, že nemě to dál. Každopádně my dneska budeme craftit a vycraftíme si tady naše nový obléčo. Protože proč sakra ne, že jo? Vzhledem k tomu, že na sobě nic nemáme, tak by bylo dobrý na sobě něco hodit. Tady ty kaloty jsou nám k ničemu, sice na sebe hodíme potrhaný, ale ty mají na sobě aspoň nějakou rezistenc. A nějaký botky si hodíme. Pardon. Jsou to úplně základní atributy, ale aspoň máme Magical i Psychical Resistance na 30, což je to, co jsme potřebovali. Tady mi zůstalo určitě tohle. Dá se to nějakým způsobem... Já to delítnu. To je prostě zbytečná věc. Tak, mám tady postavený nějaký bedínky. Ne, do kterých si hodíme naše kraftící materiály. Jo, mám tady naházený různé věcičky, takže to semka šupnem. Nějaký jídlo u sebe máme, pití u sebe máme, nějaký zbraně u sebe máme, torčky u sebe máme, šíp, luk, šípy, luky, šípy a luk, všechno u sebe máme. Jo, tohle je naše nynější stavba, je to zatím jenom prostě nějaký maličký, ale já to pak zvětším, ale je to taková představa toho, jak to tady bude. Ta stavba pravděpodobně půjde až sem a pak takhle a tam dozadu, bude to prostě velkolepý, tady bude vepředu náměstíčko, uvidíme, co všechno tady vymyslíme. No ale nám dneska nezbývá nic, než jít po questu, protože chceme samozřejmě našeho kováře zpátky. A to už kvůli tomu, že nám odemče vlastně nový věci, odemče nám věci z kovu, což je samozřejmě need to have věc. O, tady budeme moc kopat kov, koukám, nice. Já tady po cestě budu sbírat různé věcičky, hlavně křoví, okolo kterých poběžíme, protože toho plant fiberu je strašně málo. Já tady přes alt si najedu na meč, protože tady máme kamoša. Tak. Toho zničíme. Easy. Vylutíme. Take all. Sice jenom kosti, ale hodí se. Pozbíráme křoviska, protože potřebujeme plant a půjdeme dál a já se vám ozvu, až narazíme na něco zajímavého. No, což na něco nezajímavého jsme hnedka narazili tady, protože je tu most, přes který my neprojdeme, jelikož ještě nemáme hook a já mám taky pocit, že ten náš kámoš je tamhle v té věži. No, ale je to jen pocit, i když já nevím, jako teď na to koukáme, to je možná tam vzadu. Máme jít přes tu mlhu, travel through the shroud, jo. Což jako se mi vůbec nelíbí, že bychom měli jít přes tady tu mlhou dole, ale nic moc s tím nenaděláme. A samozřejmě to půjde tady tím pravem, to si ještě pamatujeme z demíčka. Nějaký věci tady najdem, něco na polutění. Tak, vezmeme to samozřejmě sekirou, protože si nebudu ničit samozřejmě... O,
Můžeme tady něco pročíst. Já se musím podívat, jestli ani na Enshrouded nevíde čeština, protože ty češtiny, jak to teďka dělá AIko, tak jsou dostupný docela dost slušně. Tak, no, nice, take all. Můžu tady něco porozbíjet. Můžu, ale je to k ničemu. Nic z toho nepadá, jenom nějaký dřevo. Nějaký zbytky. Ale tady z takovýchhle věcí většinou něco vypadne. Tak, tady nic. Nějaký dříví. Tak, pobereme. Ne. Kámo, vstávej, vole. Ty nepotřebuješ restovat. Restit teďka. Ty teď potřebuješ jít dolů. Tak, tady půjdeme dolů se podívat, co tu, co nás tu čeká, co nás tu nemine. No, protože musíme cestovat skrz mlhu, což tam budou určitě ti zomboni. A další truhlička, další bandáž, takže nás to tady chystá na ten Captain Johnny. Pardon. A máme tu další další pochodeň, já už jich mám miliardu. Takže tady už to začíná, tady už nás to bude bolet. Takže stay on the path, the shroud can take you, salvation lies straight. OK, máme zůstat na cestě. Ale mě zároveň zajímá. Dostanu tady z toho nějaký to shrouded dřevo. Ne, ale dostali jsme tady nějaký likvidy. Stone, jasný. Ale já bych chtěl i nějaký to shrouded dříví, který by tu mělo být. To je tady ten strom, teoreticky, ne? Já vím, že bych se tu neměl zdržovat, ale ono je to docela nutná věc, to dřevo. Shrouded. Yes. Docela nutná jako věc. Z tebe nic nepadá? O, já jsem si říkal, co, proč se mi ta kamera tak blbě přibližuje. On tady hovat útočí na nás. O, pojď, kámo, ty jsi easy. Nějaký coiny, super. Co tady vypadlo? Ty, tady toho vypadává docela dost. Super, a já potřebuji ale hlavně to shrouded dříví, prosím. Takže tady pokácíme další stromek. Dobrý je, že se u toho můžete rozhlížet. Takže to jste v klidu. Tak. Nějaký další strom, prosím. Já bych ale rád zároveň zůstal na té cestě. A nesešel z té cesty někam dopryč. My podél ní půjdeme jako tam dozadu. Hele. Tak pojď. No jo. Tak, pojď mi. My si pak můžeme vlastně odemčit nějaký ten finisher, ne? Že když je omámíme. Helme se, to je prstínek. Ten se tady dá určitě dát, jo. Plus 8 stamina, plus 10 health. To si určitě equipnem, to je stamina a životy navíc, že jo? Tak. Nějaký věcičky tady, co? Nějaký drop? Ne? Já tady nechci nic rozebírat, hele tady. Něco máme. Tady nechci rozbíjet, protože to je teďka jako ztráta času. Jo, tady si můžeme čas, který jsme tu strávili, hele. O. Jau. Jsem se nechal zbytečně nahitovat, to nebylo chytrý, to vůbec nebylo chytrý. Jo, já vím, že mám jít dál, chámo. Kámo, ale já chci ještě nějaký dřevo. Nějaký shrouded dříví, prosím. Protože bez něj nikam nejdu. Tak, něco málo jsem si tu pozbíral, takže bych teoreticky mohl, bychom odsaď mohli teoreticky vypadnout. Já bych si mohl dát nějaký bandáže. Nebo nějakou bandáž, ať se dostaneme do bodu, kdy nás to nebude tady tak bolet. Tak, co pak máme tady? Nějaký bordel se nám tu válí. Oh, mine every valuable material in the Springlands. Nice. Dá se tady z tohohle něco? Ne. A jsme furt enshrouded. Z
snížila se nám stamka. Nějaká sůl tady, super. A jdem nahoru, no. Tak, tady už můžeme z toho vylíst a už se nám krásně načítá zpátky naše, ta, naše šraudit. Tak. Nemůžeme vařit, ale to je pro nás spíš jako, že nám to increasene tu regeneraci. A to je mi teďka jako k ničemu, to tady nepotřebuju. Já si chci jít pro našeho kámoša, který bude tady tím směrem. A já ho chci vysvobodit, jo. Tady nebudu teďka prozkoumávat tady tyhle ty věci, navíc tohle je, wow. Tohle je most. Takže chlapce tady zmlátíme, ale to je ten most, přes který pak budeme moct jít mnohem rychleji, když budeme mít hook. Takže, ale říkám, teďka to není nic, co bych chtěl nějak extrémně prozkoumat, teďka si chci jít najít toho Sleeping Survivora, který je tady někde. Uvidíme, jestli se budeme muset promlátit. No, někdo tam je. Takže předpokládám, že jo. Nice, mám docela dobrou mušku. Headshot, headshot, headshot. Tak, vezmeme tohle, pojď. Jo, tak to jsem si nechal naložit celkem zbytečně. Dobrý, teď jsme mu dali ten... Ono, když to perinete dobře, chytře, tak mu prostě dáte insta... Wow. Co jsem to dostal? 11 damage. Což má lepší piercing, ale horší cutting. Jasný. A tohle dává i nějaký shroud, co tak koukám. Takže meč je lepší. Ale můžeme si to zatím nechat u sebe. Já si nepamatuju, jestli šlo rozebírat věci. Jo, jasný, tady si můžeme schovat. Do křoví. Ale... Ne, vás tu nechci, ty vole, vytáhněte do řiti. Ty podělaný včelky, tak tady si můžete něco pročíst a já jdu pryč, protože tady ty čupky koušou. Au. Můžu vás rozbít, moje čupky jedny. Oni fakt bolejí, no. Tak, tohle máme. Tady se dalo vylíst nahoru. Už máme ozvěnu, jak kdyby jsme byli vevnitř, když jsme venku, ty vole. Tady si můžete přičíst další část. Já si to pročtu v offscreenu. A zkusím, říkám do příště, zkusím sehnat nějakou tu češtinu, jestli tu je. Zase nějaká strojová, jako u Palwardu, co se nám povedlo sehnat. Jo, já jsem si repairnul equipment. Nice. Což před vchodem dovnitř bude asi fajn. Tady už nic víc nemáme, takže jdeme. To je výbušný sudisko, do toho teďka mlátit nepotřebujem. A... To není věž, takže teoreticky se nebudeme muset nějak někam extrémně hrabat. Tak. No jo. Já jsem si do toho ještě vlezl, chytrej jsem byl. Tak tohle se mi nepovedlo. Ještě se budu muset jako pořádně co učit s tím fighting systémem tady. Ale mě to vždycky trvá. Mě to vždycky trvá, než se naučím co a jak. Jak dobře perírovat a podobně. Tady jsou samý mrtvolky. Co pak máme? Ale tady. Jo. Venture Fort. Samozřejmě si zase můžete pročíst. Tohle nám nic nedá. O. Kámo, to ani nevím, že tu je, ale my nemáme lockpick, semka se proto ale musíme vrátit, to si musím zapamatovat a vrátit se proto. Protože mít lockpick, tak je to easy business, to ani nevím, že ta truhla je tady takhle schovaná. No ale tady máme kámoša, Oswald Anders the Blacksmith. A otevřel se nám recept na summoning wardu. Teď by mě zajímala jedna věc.
Super, tohle jsme jako si o to. Můžu se. Jo, fast travelnou dom se můžu. Což teoreticky uděláme. Ale štve mě ten lockpick, no. Štve mě, že si teďka tady prostě nemůžu si vycraftit jako v ruce lockpick. Můžu si vycraftit v ruce lockpick, kámo. Tak to mi teda neunikneš, truhličko moje. Lockpick máme. A oho, Mal Star, ne Metal Star Mace, melee weapon. Má durabilitu dobrou, 11 damage, nějaký piercing a je to blunt, no. Ale zatím má všechno stejnou damage, když se na to tak podíváme. 11, 11, 11, moje vycraftěná zbraň, ale má to 250 durability. Což tohle, meč má jenom 100, 120 má ten můj klap, takže jako mít tady tohleto jako zbraň se asi vyplatí mnohem víc. A wow, navíc vypadáme jak nějaký podělaný Sauron. S tou mejsou. A já si myslím, že to asi portnem domů. A budeme dělat doma. Protože se můžeme fast travelnout, potřebujeme udělat samonovací hůl a vysamonit si toho kámoša. Teoreticky bych si potřeboval udělat i postel. Potřebujeme nějakou... Hele, můžeme... Wow, já můžu všechno pro glider. Což je super. Asi ho vycraftíme. Proč ne? Proč ne? Tak v charakteru si ho tady vybavíme. Ať ho tam máme, takže už můžeme glidit. Super. Já vím, že tu teďka je tma, ale já se snažím najít si právě postel. Na to potřebujeme ještě dva stringy, což by neměl být problém. Vycraftit v ruce, protože jsme sbírali nějaký ty křoviska. A tím pádem dá se tady přespat noc. Provide comfort, increasing the duration of the rested buff. No, nevypadá to. Nevypadá to, že by nám to mělo nějakým způsobem zvyšovat... tu zvyšovat, nebo jako, že bychom se mohli vychrupkať. Tak. Já tady tu postel dám zatím tady pod okno a nevím, můžeme dát sleep. Oh yes, ona se night speed zrychlí na 60x, když spíte. Opadá, takže se tady dá takhle lehce skipovat noc, kdyby něco. To je fajn, já si tady popřeházím nějaký věci. To jsou kosti, to hodíme. Já tady vyhážu jenom crafting materiály. Jo, to je ten wood, šutry. Tohle tam ještě nemám. Tady mám šíleně moc bordelu. Jenom totiž nějaký jídlo a tak podobně. Bomby, nějaký meče, to tady můžeme všechno nechat. Prachy tady necháme. OK. Ne. Tak, jak si vyrobíme samonovací stavku? Na to potřebujeme Twinks. OK, ty by měly být tady v té bedně. Nemělo by to být problém. Crafting je dvojitý. To je jednoduchý V, to bych si mohl zapamatovat. Tak. Dál bych si mohl tady přeskládat nějak věci, tohle je dobrý. Tak, hodíme si samonoci tap, ready summoning, yes. Chceme Osvalda a hodíme ho zatím tady, takhle. Yes, dobrý, easy. Tak, já si tady vezmu svoje to. A I returnujeme Humble Blacksmith at your service, let's prepare you for the... For what's to come. OK. Crafting first gear, tady máme quest, anebo Cleansing Fire. Unsheltered Comfort Level 5, OK. Tak co tady mi řekneš? Emberwell může být stále zachráněn. Jo, kde je popel, tam je Ember. Dítě. The Shroud, tady jasně v těch volis. Musíme najít Elixir Well. S naším novým gearem.
A jasně, odstranit ten to zakořeněný humpl, co tam je. Blaze, go on, and coating a flavor. Jasný, super. Well arrested. Even with the new gear, you should feel too safe out there. Rest up and eat well before you head out. Jasný. No, to je prostě to, že chceme být vyrestovaní na těch 10 minut, protože nám to samozřejmě buffuje všelijaký statistiky. Což je fajn, jasný. Took a long enough to find me. Look at you, weak and panic. Jasně, já jsem slabý, no jasný, co jiného chceš? A oni ti říkají Flameborn. První věc, kterou budeš potřebovat, je zbraň. Máš štěstí, že jsi mě probral jako prvního. Vycraftění z Crepisfordu nebo Spy Clubu nám bude dobře fungovat. OK. Takže u něj můžeme udělat forčku. Charcoalkin, jasný, naily, OK. Tady budeme mít už novou exku. Což je dobrý, co je ze Shroudwoodu a z Metal Scrapu, takže nový ty. Lockpick, ten můžeme dělat i v ruce. One-headed weapon. Můžeme buď to udělat z Crappy Sword, anebo toto. A mně se asi líbí ten z Crappy Sword víc. Pak máme Fur Armor Set. Jasně, na to budeme potřebovat Animal Fur, ale už je tady celý, parádička. A nějaký dishes se u něj dají dělat. Ale máme teďka spoustu questů, které musíme udělat. Ukaž to, když se podíváme do žurnálu. Jasný. Clear Elixir Well a musíme si vycraftit nějakou tu zbraň. Já se chci podívat, co teda ta zbraň stojí, když se na to podíváme. One-handed, já chci tohle. Wood máme, metal scrap snad máme a naily vyrobíme. Takže dřevo a metal scrap tady vytáhneme. Metal scrap máme, dřevo máme. A z čeho se dělají tady? Jo, z metal scrapu, super. A tím pádem si můžeme vycraftit naši. Mně se odemkla česta jako storage. Jo, to je lepší než tohle, jo. Předpokládám, že to bude lepší. A bude to chtít stringy? Ne, jo, naily. Jasný, jasný. Tak, ty máš něco dalšího? Shelter. I need proper shop to smith in, only then I can craft equipment for your journey. Ten freight is not hard to build one. You need a workbench, some building blocks and construction. Well, let's get to work. Jo, to je, že mu musíme postavit zastřešenou tu. To já si udělám právě v offscreenu. To tady zastřeším a ukážu vám to. A tím pádem jsme přešli na naši novou zbraň. Yes. Ale tuhle si já chci nechat tady v zásobě. Tohle můžeme dát dopryč. A mě zajímá, jestli můžu rozebírat. Ono se tady dalo nějak rozebírat, ne? Věci, pokud vím. Workspace to crafting possibilities for the blacksmith. Já myslím, že se tu dalo někde nějakým způsobem. Enchants, equipment. Jo, to tady můžeme za ty prachy enchantovat. Manuální crafting. Backpack. A já myslím, že tu někde šlo někde rozebírat, ne? Manual crafting backpack, ne. No uvidíme, uvidíme. Každopádně tady musím ještě rozšířit ty. A co je naším questem? Tak, tady máme co? Jo, forge weapon. Ne, to jsem udělal, co teďka? No jasně, to musíme postavit ten barák a pak máme jít jako dole vymlátit ten, z čehož jako pak budeme mít hlavu. To si uděláme v příští epizodce. Ale ještě Bridge Construction Report, OK. Jako máme co dělat. Máme tady hromadu věcí, co dělat, co objevovat. Set as waypoint, to je škoda, že se nemůžu portit tady do těch věcí, no. To si tam musím jako vždycky najít to ohniště, že jo. Nebo tak. Každopádně tady pak půjdeme v příští epizodce.
A co bychom mohli ještě udělat teďka? Krom toho, že mě sere, že tady fakt nemůžeme rozebírat věci. Tak člověk tady musí rozšířit a nazbírat materiály a já si myslím, že to už necháme všechno na příští epizodu. Máme našeho kováře, což je pro nás jako... Nemůžeš se otočit nějak chytře? Se otáčí na mě furt. Nevadí. Jsem chtěl, aby byl jako dobře třeba na miniatuře. Každopádně... Tu máme našeho kováře. To je to, co jsme chtěli. Do příští epizody já seženu materiály a tak podobně. Takže to tady budu muset trošku sfarmit v offscreenu. No ale co už, každopádně doufám, že se vám tahle epizoda líbila, pokud ano, nezapomeňte hodit like, pokud chcete vidět víc videí vycházející na daily bázi, hoďte odběr, nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože ta se vždycky hodí, popustí to mě i samotný video. Nezapomeňte se podívat na můj Discord nebo komunitní Discord AG týmu, na obou dvou budou soutěže o Steam klíče v nejbližší době. A mě samozřejmě jinak nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se u další epizody. Čau, čau!